Dobrý den, vítejte v Mikulově. Dnes mám pro vás byt o dispozici 1+1 s balkonem a vlastním sklepem. Tady se začne psát nový příběh. Byt čeká na kompletní rekonstrukci, a to ať pro vlastní bydlení, anebo jako investici. Pojďme se na to společně podívat. Pokud vás nabídka oslovila, tak neváhejte mi zavolat anebo napsat a moc rád vás tady provedu osobně.